Chodíme okolo tělocvičny, vy jste skvělí, vy jste skvělí. Ne, bábětu. Stoupni si, srovnej si to. Každá 2 kola okolo tělocvičny. A zkusíte si zase sednout a stoupnout. Nejtěžší cvičení. Sednout a stoupnout. Kdo to dokázal, tak ještě jednou. To je protože vy jste se zlepšili. Ještě jednou. Tak, teď si stoupnete a zkusíte si vyměňovat jenom ten míček spolu. Chodíte okolo a zkusíte si vyměnit míček. Zase zadek furt pevnej a zkuste vyměnit míčky. Srovnat. Opatrně si to srovnejte. Tak. Jsme dokázali, všichni jste to vyměnili? Jo. To je dobrý. Teď si vezmete míč do ruky. Postavíte se do dvojic, jedna proti druhý a zkusíte si házet ten míček proti sobě na jedno. Nevadí, to je těžký. Srovnám, počkám, až se to druhá srovná. Holky, to vůbec nevadí, když vám spadne, to je těžký. A furt ťapeme na balance stepech. Stop, stačí.